Ježiš. Zapomněla jsem na pečivo, to jsem nemohla připomenout. Počkej tady, čekej, ano, čekej, jasně. Mami, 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 nenechávej mě tu. 2 vteřiny vydrží, když tu před námi je velký nákup. Bože, co mám za dítě? Ale... Tak jo, bude to 1753. Ale ona totiž... Ona... Mami? Mami? Já totiž... Já ale nemám peníze. Takže tu máme více zrny, jo, takhle, aha. Já můžu dát jenom 3 koruny. Počkat, tady máme i celozrný. No, anebo moje máma odešla pro pečivo, tak jestli počkáte. Tady máme i bílé pečivo. Po něm ne, budu tu stát asi to celozrný. Prosíme maminku, holčičky v růžové bundě, aby se co neprodleně dostavila na kasu číslo 3. Děkuji. Že to bude zase ta moje holka. Se omlouvám, ale tak nemusela jste mě volat, jsem byla jenom chvilku. Já musela, za mámi je fronta. No konečně. Co děláš? Zase tak těžký to nebylo. Taky bys mi někdy mohla pomoct s nákupem. Bože. Co jsi to řekla? Ne, nic. Mami? No, co je? Kde je to pečivo, pro který jsi šla? To mi ani neříkej. Ty jsi to nevzala? Prosím, to neříkej. No, asi kvůli tobě zapomněla. No, neměla jsi tam řvát? Tak teď, za tohle, tam půjdeš sama. To byl dobrý vtip, mami, za ti poved. Vypadá se někdo, kdo vtipkuje? No, ne. Co je vole? Konečně. Co to chtěla? Asi ten celozrnej, aby si nestěžovala, že slousne. Hezký večer, naschledanou. Ne, to snad ne. Ona zapomněla, že? Prosím, bez komentáře. Tak to bude za 15 korun. Co jí řeknu? Prostě neměla jsem peníze. Ne, ještě tohle mě tu chyběl. Co mám dělat, abych se ho zbavila? No, bude koneč. Nádech. Ahoj, mami. No, ahoj. Já jdu do pokoje, jo? Jo? Zadrž, mladá dámu. Kde mám pečivo? No, ono se stala vtipná věc. Ono totiž tamto pečivo bylo poslední a... Já jsem se prala o něj s tou paní, ale... Ne. Ty mi nevěříš, že? Ne. Zase musím někam chodit. Later.
ještě jedno, ještě jedno. Dala mi 100. Tak čau, mě za chvíli končí směna. Pečivo. Ona spí? Pečivo. Kde je pečivo? Není pečivo. Já mám pečivo. Pečivo? Já nevím, kde je? Co? Ha? Tak za tohle. Půjdeš se mu dneska do Teska. Hm? Co? Ty vole. No pojď, no pojď, no pojď. Ale já už nikam nechci. Fajn, ale zůstaneš tady. Jo, neboj. Měl jenom bílé pečivo. Kde je? Najděte moji cenu hned! Chudáček, někde sama ztracená. Hlásím ztracenou holčičku, růžová bundička, 2 culíčky, prosím pomoc. To byla máma. Promiň, mami, já se omlouvám, promiň. Asi budu mít infarkt.